Jsem s technikou moc kamarád, ale jak vidím na kolejích vlak, tak se mi oči rozáří a já si vzpomenu na nádraží, kde mi ještě jako klukovi táta slíbil, že poví pánovi, co u nás závory stahoval, abych mu o prázdninách pomáhal. Jak vidím tenhle krásnej vynález, je mi líto, že stál Indiány jejich svět. Přesto na nádraží se vracím zpět. Táta naštěstí svůj slib dodržel a já se radostí málem rozbrečel, když mě vzali i na nákladák. Dodnes vidím Teslu, ten vlak. Tak ti tobě bych se rád teď omluvil za ty kilometry, co jsi navíc najezdil po cestách, aby vedli kolem kolejí. A já se díval, až mě oči bolely na ten krásný vynález, i když je mi líto, že stál Indiány jejich svět. Přesto na nádraží se vracím zpět. Jak vidím tenhle krásnej vynález, přesto na nádraží se vracím zpět. Děkujeme moc pěkně za úvodní potlesk. To byla písnička, kterou jsem věnoval svýmu tatínkovi, když jsme si ještě moc nerozuměli, pak jsme si porozuměli a on potom odešel na pravdu boží. Takže už je to 2 roky a jsem rád, že tu písničku můžu zahrát jako první a doufám, že se nám líbila. Seděl jsem si doma a díval se, jak venku krásně prší. Byla si se mnou a ve mně se divnej pocit vršil. A najednou mi všechno bylo jedno. A najednou. Seděl jsem si doma a cítil jsem se jako spadlej z višně. Vyšně. Bylo to proto, že jsem měl strach, ale tvářil jsem se pyšně. A najednou mi nic nebylo jedno. A najednou. Krásně leje, jo leje. Byla jsi zase mnou a já cítil, jak naše láska hřeje.
Držel jsem se doma a díval se, jak venku krásně leje. Byla se zase mnou a já cítil, jak naša láska hřeje. A najednou mi všechno bylo jedno. A najednou jsme všichni byli jedno. Všichni byli jedno! Děkujeme pěkně, tak to byla písnička o jednotě, která kvůli individualismu vůbec nemusí zanikat, právě naopak si ji můžeme konečně vychutnávat. Tak se přihlásili tak to bylo, další diváci. Ano, to byl pěkný potlesk, děkujeme. Thank you.
anketová otázka. Babikovco poznáte určite mnohí. Pýtam sa, kto z vás si trúfne povedať, kde sa píše dlhé I v ich priezvisku? Lebo možnosť je, že Bábik, alebo Babík, alebo Bábik, Babík. No, tak aké? Tipnite si. Prvé je dlhé? Tak písali nám akože ináč dĺžne, ale tak to nejako nevadí, no. Ale máme dlhé I a dlhé A. Takže Babíková. Poznačte si to, prosím. Alebo si vypýtajte plakát, lebo tam je to správne. Maťka, prepáč, ty si na Trnavke už pomerne dlho, že skoro od vždycky. Tak som sa chcel spýtať, že čo všetko si tu zažila. No tak nie som to úplne od vždycky. My sme chodívali do kostola ako deti s našimi, keď to bol ešte Tibor a mával detské omše. Ale my sme z Rakúne, takže my sme vlastne trávili väčšinu detstva v Rakúni. No a potom v 12 som chodila na stredka sem a už to nejako začalo. Že potom sme presťahovali na Trnavku a už každý súrodenci sme s tým nejako usadili a aj naši s tým nejako usadili, takže odtedy sme už. Teba si vybral Rasty, že ty mi budeš pomáhať ako na plnom pracovnom úväzku v rámci salenzianských hier. A najprv by som sa možno spýtal, že čo to tie salenzianské hry boli? No, sú to proste medzinárodné salenzianské športové hry, ktoré sa konali už 27 krát a druhýkrát na Slovensku. No a zúčastnilo sa ich asi 10 športovcov z 13 krajín, dobrovoľníkov bolo asi 300, veľa z vás je aj tu. A taký ten tím bol asi 50, ten bol široká. Ty si pracovala ako v plnom pracovnom úväzku ako dlho? Asi tak 5 mesiacov, od takého januára do tých hier. A od septembra sme v podstate fungovali na takej týždenej báze. Sme sa stretli, tak nejaký uši okruh ľudí a sme to nejaké postupne chystali. Salesianské hry sú určené deckám vo veku 15-18, tak nejako 14-17. Takto 18. Taký vek, ktorý je ťažký tak zaangažovať a salesianské hry si práve kladú za cieľ, že zapojiť. Že podarilo sa vám to? Ako sa vám to podarilo? Začalo to podľa mňa tým, že Rasty si zvolil také 4 hlavné piliere, ktoré by chcel, aby každý z nás nejako pocítil. No a to bol ten kultúrny zážitok, športovný, duchovný, organizačný. A to sú možno také tie 4 piliere, na ktorých sa tie hry celé nejako tak stávali a budovali. A tak sme sa snažili, aby nielen dobrovoľníci, a ktorí v tom reálne boli zainteresovaní, ale aj tí samotní účastníci sa do toho nejako tak zapojili a mali teda pocit, že všetky tie 4 piliere nejako tak obsiahli. A my sme si to podarilo. Akože taký, podľa mňa taký vzorový príklad bol, keď sme robili expo. To bol taký jeden večer, to bolo v sobotu. Mal to byť taký krátky program, ktorý sa mali jednotlivé krajiny prezentovať. Tak pred hrami ich bolo prihlásených 5. No a z 9 tímov to bolo celkom mal, sme boli taký, že čo s tým. A potom hovorili, že nevadí, dáme diskotéku, bude dobré. No a potom to bolo také zaujímavé, keď sa počas toho expo hlásili, že sprievodcovia, že my chceme ešte i s našim tímom niečo prezentovať. Takže sa tak nejako ľudia zapojí nielen tak športovo, ale aj tak ináč. Je to zároveň taký vek, že 15-16 rokov, kedy máš svojich kamarátov, ale akože až tak z toho kruhu moc nechceš vybočiť. Nebali sa ľudia, neviem, že z Portugalska sa prihovoriť niekomu z Ukrajiny, alebo niekto z Chorvátska si vymenil e-mail s Belgičanom? Podľa mňa to bol pre tých účastníkov taký zážitok. Mnoho z nich nemali možnosť ísť do nejakého zahraničia, zhrnúť tých zahraničných ľudí. Takže pre nich súperi, dajme tomu s Portugalskom, bol taký zážitok, alebo teda za koľkoľvek inou krajinou. No a oni si stále menili tie mikiny a tričko, lebo každá krajina mala nejakú svoju mikinu, nejaké svoje tričko a oni si to stále menili, takže na konci tých hier mal Španiel rakúsku mikinu a že to bolo také poplatené všetko na konci. Mala si zodpovednosť za 1000, koľko, 400, 500 ľudí. Nebala si sa? Nebolo, že ja. Celý ten tým to mal tak nejako na starosti a to bola taká pre mňa hlavná vec tých hier, že to všetky úlohy možno boli jednotlivo pridelené ľuďom, ale koniec koncov to boli také spoločné hry, aj Trnavky spoločné hry, takže tam zapojilo strašne veľa ľudí a tedy sa nejako tak rozložili a teda aj ten počet. Ako sa tie hry dotkli Trnavky? Vnímala si to nejako? Dotkli sa určite veľa. Určite začalo tým, že Rasty, ktorý bol riaditeľom tých hier, je odtiaľto. To znamená, že im to všetko tak nejako začalo sa budovať. No a všetky, a
najväčšie zrknutie po PJs aj sa konali na Trnavke. Väčšina dobrovoľníkov bolo z Trnavky. A aj väčšina ľudí, ktorá bola zapojená v takomto týme, bola z Trnavky. A potom koniec koncov, my sme ubytovali dobrovoľníkov po rodinách. A najviac rodín, ktoré sa zapojili do toho, boli tiež z Trnavky. Takže dotýkalo sa Trnavky celkom dosť. Ja myslím, že každý, ktorý zažil či už tú záverečnú omšu, alebo na chvíľučku videl nejaký športový výkon, tak bol úžasnutý z toho, z takej tej jednoduchosti. A to som sa chcel spýtať, že ako sa dá zorganizovať taká jednoduchosť, taká nekomplikovanosť? Že tí organizátori vo všetkom tak vedeli pomôcť, posunúť to a že sa v zásade nič, aj keď tu bolo 1000 ľudí, tak sa nič také zásadné nestalo. To bola taká jednota nás všetkých, že počas toho celého týždňa, kde sme tam boli, sme každý z nás žili len pre tie hry. To znamená, že raz sme mali také stretnutie, kedy sme porovnávali, že kto má viac pracovných mailov, akože popri PGSI a tie maily boli nepreč, sa na nikoho to nejako nezaujímalo vtedy, lebo sme tam proste boli pre tie hry. No a tým pádom sme tak vedeli, že keď sa niečo pokazí z inej sekcie, tak je tam nejaká ďalšia sekcia, to nejako potiahne. To znamená, že to bolo tak, všetko také nejaké spoločné, že nebolo, že moja sekcia, tvoja sekcia. Možno sme tam boli ako lídri, ale reálne sme si to tak navzájom nejako podelili. Ty si ešte zaujímavá v tom, že si skončila Erasmus v Bruseli a potom si mala takú tú dilemu, že kam teda ďalej a časť toho života si investovala do takéhoto dobrovoľníckeho projektu. Nevadilo? Akože priznám sa, bála som sa toho, že či rok pauzy so školou je to správne riešenie a investovala do PGSI. A raz si došla práve v takej tej chvíli, kedy som tak zvažovala, či áno, či nie, či pokračujem, či ostávam, či neostávam. No a bolo také otázky, že ako to vlastne celé vypáli, alebo že či vlastne tie hry to bude to, čo je hodné toho voľného jedného roka v škole. A bolo to tak, takže ja som spokojná. Ďakujeme veľmi pekne všetkým vám a teda tešíme sa, že Salesianske hry za chvíľočku prídu opäť. Možno v nejakom inom rozložení, ale možno prídu. Hrajeme písničku, která se jmenuje pro tuhle situaci trošku nepřípadně hospoda. Je to daný tím, že já jsem vyrůstal v country kapele Tuky Band, tak jsem hodně hrával po hospodách. A já, když dovolíte, protože se mi tu dneska moc líbí a já věřím, že vám taky, tak bych ji přejmenoval dneska výjimečně na Zahrada a poprosím i druhého vokalistu Vladimíra Kokolusa, aby zpíval spolu se mnou, ne hospoda, ale Zahrada. Ve druhém a třetím refrénu. Zkusím si vzpomenout, slyšíte. Aspoň vidíte, že jsme úplně živá kapela, někdy až moc. Bylo mi 30, když jsem se na muziku dál. Moc mi chyběla a tak díky za ten dar, že můžu zpívat a na kytaru hrát písně všem duší, co umějí naslouchat. Když jsem začínal, sám sebe jsem se ptal, hraješ pro prachy, nebo jen proto, abys hrál. Za ta léta už chápu obojí, ale k čemu hudba, když lidi nespojí. Až přijdeš k nám a bude plná hospoda, budeme hrát, co to dá, řekl jsem druhém refrénu, abys věděl, že ten svět má naději a že jsou lidi, co to vzdávat nechtějí. Když jsem začínal, sám sebe jsem se ptal, hraješ pro slávu nebo jen proto, abys hrál. Za ta léta jsem zažil obojí. Ale k čemu hudba,
když lidi dnes bojí. Až přijdeš k nám a bude plná zahrada, budeme hrát a zpívat, co to dá. Abys věděla, že ten svět má naději a že jsou lidi, co to vzdávat nechtějí. Nechtějí. Až přijdeš k nám a bude plná zahrada, budeme hrát a zpívat, co to dá. Abyste věděli, že ten svět má naději a že jsou lidi, co to vzdávat nechtějí. Nechtějí. Děkujeme, no já jsem chvilku trnul, jestli se to bude hodit rýmově nebo veršově, ale naštěstí to vyšlo, takže zahrada. Já uviděl krásnej omidnou ráno, moje srdce vzléto k oblakům. Na tou krásou, nad tím zážitkem. Manitův sen, hned jsem věděl, jméno jmé. Manitův sen, hned jsem věděl, jméno jmé. Já zastavil se na kraji srázu, tiše smeknul, možná pokorou. Pak uviděl jsem káně, jako vítr nese výš. Manitův sen, hned jsem věděl, jméno jmé. Jméno jmé. Manitův sen, jsem nazval to místo, teď to víš. To je skal, stíny, co hladí tváře kamenů. Já dlouho hrál do noci písně, do plamenů. Moje srdce vzléto k oblaku, nad tou krásou, nad čím zážitkem. Manitův sen, hned jsem věděl, jméno jmé, jméno jmé. Manitův sen, hned jsem věděl, jméno jmé. Solo, masová kytara, Ferko Blažíček. Boh je skal, stíny, co ladí tváře kamenů. Já dlouho hrám do noci písně, do plamenů. Já zastavil se na kraji srázu, tiše smeknul, možná pokorou. Pak uviděl jsem káně, jako vítr nese výš. Manitův sen, hned jsem věděl, jméno jmé, jméno jmé. Manitův sen, jsem nazval to místo, teď to víš.
jediný človek, s ktorým som sa nepripravoval rozhovor, bola Katka, lebo ona je neuveriteľne spontánna. Tak, Kati, chcel som sa spýtať trošku na ten spev. Ty si skúšala folklór, skúšala si spev v rámci základnej umeleckej školy. Ktorý z tých štýlov ti tak najviac vyhovuje, najviac ťa baví? No tak, tým, že sme tuto pred kostolom, tak musím povedať, že gospel. Ale samozrejme, je to tak či tak, aj folklór je super, z každého rožka troška, veď dneska budete počuť jazzovú operu napríklad. Takže dúfam, že si to vychutnáte. Ty okrem toho teda, že si si nachystala trošku spievanie, tak ste sa aj s ostatnými dievčatami veľmi zapojili do tej výzdoby. Si zručná? To je ťažká otázka, ale tak keď mi niekto dá, že mám niečo spraviť napríklad reťaze, tak to sa ešte dá. Ale tak nejaké tie kvety, to už by som asi na to nemala. Dobre, takže ukáž nám zručnosť v speve. Musím vám povedať, že sa máte na čo tešiť. A Zuzka, však ty už si tu bola dnes. Vidíš to. Zuzka Králiková bola tak ochotná, že teda odprevádza obidve dievčatá, alebo sprevádza. Čo ste si dneska pre nás prichystali, Kati? Takže bude, ako som spomínala, tá jazzová opera, Haleluja. A druhá pesnička, tak to je práve gospel Môj Ježiš. Ďakujeme veľmi pekne, tešíme sa. Poradie bude opačné. Thank you.
Jsem tě potkal ve snu, vykouzlil mi tě přesno, se všemi akordy očí a tváře, a zapsal mi tě znova do diáře. Ne, nechci lásku, té mám vážně nad hlavu, kdy člověk sám sebou je zruší představu, že něco chybí mu a něco přebývá. Příbytku duše radostně prodlívá. Se chlubit občas zaspomíná na ten tvůj smích a zpěv a slůvka roztomila, která mi mimo jiné tehdy umožnila cítit se mladší než i datum v kalendáři, byť vrázka malá usadí se v tváři. Jsem tě potkal ve snu, vykouzlil mi tě přesno, se všemi akordy očí a tváře, zapsal mi tě znova do diáře. Ne, nechci lásku, té mám vážně habadě, kdy člověk sám sebou je zmizí bez naděj, že něco chybí mu a něco přebývá, příbytku lásky radostně zaspívá. Brnkám si na kytaru, ale nechci žádnou díru. Do světa udělat chci jen zpívat a hrát svým bližním pro radost. Chci tebe na zemi a to je víc než dost. Chci tebe na zemi a to je víc než dost. Chci tebe na zemi a to je víc než dost. Thank you.
jestli nezačneme svoje duše milovat, nikdy nebudeme vědět, co je Bůh a co je láska. A já vám s tímhle budu ušipilovat, tak dlouhá ležitá je to otázka. Už Kristus říkal, miluj sebe jako bližní svoje, potom snadno poznáš, co je mé a tvoje. Potom budeš milovat dokonce vlastní práce, přitom budeš jako každý ptáci. Budeš věřit a doufat a potom budeš silný, navenek stejný, ale uvnitř ryzí kov. Zbaví se strachu a smutku a všech pocitů viny, které ti brání žít láskou bez slov. Žít láskou bez slov. Jestli nezačneme svoje duše milovat, nikdy nebudeme vědět, že je Bůh a že je to láska. A já vám s tímhle budu uši pilovat. Tak důležitá je to otázka. Už Pavel říkal, myslím na to, co je dobré. Pozitivní postoj se tomu říká v dnešní době. Slova se mění, ale základ zůstává. Vždycky stejný, jo, vždycky stejný. Musíš věřit a doufat a potom budeš silný, navenek stejný, ale uvnitř ryzí kov. Zbavíš se strachu a smutku a všech pocitů viny, které ti brání žít láskou bez zlob. Žít láskou bez zlob. Doufat a potom budeš silný, navenek stejný, ale uvnitř ryzí kov. Zbavíš se strachu a smutku a všech pocitů viny, které ti brání žít láskou bez slov. Žít láskou bez slov. Úvodní takty něco připomínaly, tak to vůbec není náhoda. Písnička se jmenuje Johnovi. Když jsem prvně slyšel tvoji píseň, tvoji krásnou, něžnou Imagine, hned jsem si řekl, jak by bylo krásný, kdyby svět jednou takhle mohl žít. Imagine si myslet, že jsem jenom snílek. Ale rozhodně už nejsem sám. A věřím, že jednou lidé pochopí a budou chtít
přidat se k nám. Čo nevím, jednou budem zase všichni normální. Stejně jak si stejnkrát v duchu přál. Já vím, skončí jedna násilí, začne věk milování. To je směr, jímž musíme jít dál. Já vím, Imagine, představ si, že láska nemusí zůstat jenom v písni, že už nechceš víc, jen aby se směl. Už nechceš ničit, ale jenom tvořit. Učit se milovat, spojovat svět. Když jsem prvně slyšel tvoji píseň, to mi bylo asi 19. V zase rok 89 byla něžná revoluce a všichni jsme byli tak krásně zajedno. A tak dobře jsme věděli, co tou písní chceš říct. A teď, když je mi 45 pryč, úplně přesně vím, proč jsem zaslechl právě tvůj hlas. Imagine all the people sharing all the world, juhu. Čo nevím, jednou budem zase všichni normální, tak jak si sto tenkrát duchu přál. Já vím, skončí jedna násilí, začne věk milování, to je směr, jímž musíme jít dál. Všichni normální, stejně jak si tenkrát v duchu přál. Já vím, skočí jedna násilí, začne věk milování, to je směr, jímž musíme se dát. Čo nevím, Imagine, saw you dancing on the ocean, running fast along the sand, a spirit born of earth and water, far flying from your hands. In the instant that you love someone, and
dance we follow. Drunken nights in dark hotels, when chances breathe between the silence, where sex and love no longer tell. For each man in his time is Cain, a pawn we have along the beat, and sees the future in the water. Shadows but the sun.